A systém mi hlásí, že je třeba, aby se do toho zapojilo více lidí. Musíte s tím jo, prostě podporovat všech, takže musíte podpořit to podpíkání. Spojení bylo ztraceno. OK, zkusíme to ještě jednou. Ale teď už to snad bude pod... Málo jste tlesk. Ještě jednou. Byl odeslán publikaci, za několik minut bude přístupný veřejně.